A. Milne, Medvídek Pů. Kapitola 1, ve které se seznámíme s medvídkem Pů a včelami a vypravování začíná. Tady jde ze schodů za Kryštůvkem Robinem Michal Medvěd hlavou napřed. Bum, bum, bum. Jinak to ani neumí, ale někdy mu připadá, že to přece jen musí jít taky jinak. Jen kdyby tak mohl na chvíli přestat tlouci hlavou o zem a zamyslet se nad tím, jistě by na to přišel. A pak zas mu připadá, že to asi jinak nejde, ale už je dole a čeká, abychom vám ho představili. Když přijde medvídek Pů dolů, někdy si chce na něco hrát. Jindy zas jen rád sedí tiše u krbu a poslouchá pohádku. Tak třeba dnes večer. Což takhle nějakou pohádku, řekl Kryštůvek. Ale jakou pohádku, já na to. Byl bys tak moc hodný a vypravoval nějakou medvídkovi Pů? To bych mohl, já na to. Jaké pohádky má rád? Pů má nejradši pohádky o sobě. To je jeho. To jo. Tak, byl bys tak moc hodný? Zkusím to, já na to. A tak jsem to zkusil. Za dávných a dávných časů, asi tak minulý pátek, bydlil medvídek Pů v lese sám a sám pod jménem Novotný. Co to znamená pod jménem? Zeptal se Kryštůvek Robin. To znamená, že měl to jméno napsáno zlatým písmem nad dveřmi a bydlil pod ním. Medvídkovi Pů to totiž nebylo docela jasné, řekl Kryštůvek Robin. Teď už jo, ozvalo se bručivě. Tak budu povídat dál, já na to. Když šel jednou na procházku, přišel na mítinu uprostřed lesa a na ní stál uprostřed veliký dub a z jeho koruny bylo slyšet silné bzučení. Medvídek Pů si sedl pod strom, složil hlavu do pracek a hluboce se zamyslil. Nejprve si řekl, to bzučení něco znamená. Takovéhle ustavičné bzučení vždycky něco znamená. Když slyšíme bzučení, musí někdo bzučet. A pokud já vím, bzučet mohou jedině včely. Pak zase dlouho přemýšlel a řekl, a včely jsou na světě jedině proto, aby dělali med. A pak vstal a povídá, a med dělají jedině proto, abych já ho snědl. A začal šplhat na strom. Šplhal a jak tak šplhal, zpíval si takovouhle písničku. To vám přece každý poví, že med chutná medvědovi, včely bzučí bzum, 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 chystáme med medvědům. Pak šplhal trochu výše a ještě trochu výše a pak ještě trochu a tu ho napadla jiná písnička. Kdyby byla včela medvědem, měla by své hnízdo při zemi a když by šel medvěd za medem, nemusel by šplhat větvemi. Už ho to trochu zmáhalo, proto teď zpíval naříkavou píseň. Byl už skoro u cíle a kdyby byl jen dobře sáhl na oné větvi. Parásk! Ach, pomoc! Volal Pů, když spadl na větev o 10 stop níže. Kdybych jen nebyl, řekl si Pů, když břinkl na druhou větev o 20 stop níž. Já jsem chtěl, vysvětloval, když se řítil po hlavě na jinou větev o 30 stop níže. Já jsem totiž chtěl. Bylo to ovšem trochu. Přiznával, jak svištil rychle mezi dalšími 6 větvemi dolů. To je všecko tím, usoudil, když se rozloučil s poslední větví, 3krát se ve vzduchu překotil a snesl se půvabně do bodláčí. To je všecko tím, že mám tak rád med. Ach, pomoc! Vylezl z bodláčí, vytáhl si bodliny z nosu a zase se zamyslel. A první, na koho pomyslel,
byl Krištůfek Robin. To jsem byl já, řekl Krištůfek Robin nesměle, protože si tomu ani netroufal věřit. Ano, to jsi byl ty. Krištůfek už neříkal nic, ale oči měl stále větší a větší a tváře červenější a červenější. A tak šel medvídek Pů za svým kamarádem Krištůfkem Robinem, který bydlel v jiné části lesa za zelenými dveřmi. Dobré jitro, Krištůfku Robine, řekl Pů. Dobré jitro, medvídku Pů, řekli si ty. Rád bych věděl, jestli nemáš doma náhodou nějaký balón. Balón? Ano, právě jsem si tak po cestě povídal, jestli pak on Krištůfek nemá doma nějaký balónek. Jen tak jsem si to povídal, jak jsem přemýšlel o balónech a rád bych to věděl. Nač potřebuješ balónek, povídáš ty. Medvídek Pů se ohlédl, zda někdo neposlouchá, pak dal pracku k ústům a tiše zašeptal. Na med. Ale balónkem si med přece neopatříš. Já ano, řekl Pů. Náhodou jsi byl zrovna předešlého dne na večírku u kamaráda Prasátka a tam jste dostali balónky. Ty jsi dostal velký zelený a jeden králíčkův příbuzný, ostatně ještě tak malý, že pro něj nic není chodit na večírky, dostal veliký modrý balónek a zapomněl ho tam. A tak si přinesl sebou domů ten zelený i ten modrý balónek. Který chceš? Zeptal se medvídka. Medvídek Pů si dal hlavu do pracek a dlouho se rozmýšlel. To máš tak, řekl. Když jdeš s balónkem pro med, hlavní věc je, aby o tom včely nevěděly. Když tedy půjdeš se zeleným balónkem, mohou si myslet, že to je kus stromu a nevšimnou si tě. A když půjdeš s modrým, mohou si myslet, že to je kus oblohy a taky si tě nevšimnou. Jde jen o to, čemu spíš uvěří. A nepozorují tě pod tím balónkem? Zeptal ses. Možná, že ano, a možná taky ne, řekl medvídek Pů. Ve včelách se jeden nevyzná. Chvíli přemýšlel a potom řekl. Pokusím se, abych vypadal jako černý mráček. Tím je ošálím. To si tedy vezmi radši modrý balónek, povídáš ty. A tak se rozhodlo. Pak jste oba vyšli s modrým balónkem a ty jsi vzal sebou pušku, kterou vždycky nosíš pro případ, a medvídek Pů šel na jedno místo, kde vždycky bylo hodně bláta, a vyválel se v něm, až byl celý černý. A pak si nafoukl balón, až byl velikanánský a oba jste drželi provázek. A najednou si provázek pustil a medvídek Pů se půvabně vznesl k obloze a zůstal viset právě ve výši vrcholku stromu, asi tak 20 stop od něho. Hurá! Křičel si ty. To je báječné, křičel medvídek Pů na tebe dolů. Jak vypadám? Jako medvěd zavěšený na balónu, řekli si ty. Ne jako, řekl Pů stísněně, ne jako černý mráček na modré obloze? Ani ne. Ale snad zhora to vypadá jinak. Jak říkám, ve včelách se jeden nevyzná. Nebyl žádný vítr, aby ho přivál blíže ke stromu, a tak tam Pů visel. Viděl med, cítil med, ale nemohl se dobře na med dostat. Po chvilce na tebe zavolal. Krištůfku Robine, zašeptal hlasitě. Co pak? Myslím, že včely něco větří. A co? Nevím, ve včelách se jeden nevyzná. Chvilku bylo ticho a potom zás na tebe zavolal. Krištůfku Robine. Ano? Máš doma deštník? To mám. Prosím tě, přines ho a prochází se s ním tady a občas se podívej nahoru na mne a řekni, ale, asi bude pršet. Myslím, že když to uděláš, spíše se nám podaří včely oklamat. Zasmál se v duchu. Hloupoučký medvěd.
Ale neřekl jsi to nahlas, protože ho máš tak rád a šel si domů pro deštník. Tak, už si tu, zavolal medvídek Pů, sotva se zvrátil ke stromu. Už jsem měl obavy. Spozoroval jsem, že včely už najisto něco tuší. Mám roztáhnout deštník? Zeptal ses. Ano, ale počkej chvilku. Musím na to jít schytra. Hlavní věc je, abychom oklamali včelí královnu. Poznáš zdola, která to je? Ne. Škoda. Tak se s tím deštníkem procházej a říkej, ale, bude asi pršet. A já zase podle svých sil zaspívám píseň o mráčku, jakou by tak nejspíš zpíval mrák. Tak choď. A zatímco ty ses procházel a uvažoval, nebude-li snad pršet, medvídek Pů zpíval tuhle písničku. Jak krásné být mráček a plout po nebi. Každý malý mráček zpívá si jak ptáček. Jsem rád, že jsem mráček a pluji po nebi. Mám šedivý fráček a zpívám si jak ptáček. Včely bzučely víc a víc, jako by měly stále silnější podezření. Několik jich dokonce opustilo úl a obletovalo mráček, když spustil druhou sloku své písně a jedna si sedla na okamžik mráčku na nos a zase odlétla. Kryštůvku, ouvej, Robiné, volal mráček. Ano, zrovna jsem přemýšlel a došel jsem k závažnému poznatku. Tohle nejsou ty pravé včely. Opravdu? Opravdu. Tak asi nebudou mít ten pravý med. Myslíš? Ano, tak si myslím, že se spustím dolů. A jak? Zeptal ses. Na to medvídek Pů dosud nepomyslel. Kdyby se pustil provázku, spadl by. Bác! A to se mu moc nezamlouvalo. Dlouho přemýšlel a pak řekl. Kryštůvku, Robine, musíš sestřelit balón puškou. Máš tady pušku? To víš, že mám, řekl jsi ty. Ale když to udělám, bude po balónu. A když to neuděláš, řekl Pů, budu se muset pustit a bude po mně. Když to řekl takhle, viděli si, jak to s ním vypadá a tak si velmi pozorně zamířil na balón a vystřelil. Ouvej, řekl Pů. Netrefili jsem? Zeptal ses. To zrovna ne, řekl Pů. Trefil, ale ne balón. Odpusť, řekli si ty a vystřelili si znovu. A tentokrát si trefil balón, vzduch z něho pomalu ucházel a medvídek Pů se snášel k zemi. Ale ruce mu tak strnuly, jak po celou dobu držel balónek za provázek, že mu zůstaly celý týden spažené a když si mu sedla nějaká moucha na nos, musel ji vždycky odfouknout. A myslím, ale nevím to jistě, že proto se mu začalo říkat Pů. A to je celé? Zeptal se Kryštůfek Robin. To je jenom konec tohodle příběhu, ale je jich ještě spousta. O medvídkovi Pů a o mně? A o prasátku a králíčkovi a o vás všech. Nepamatuješ se? Pamatuju, ale když si chci vzpomenout, tak to nejde. Jak jednou Pů s prasátkem chtěli chytit slona. Ale nechytili ho, viď? Ne. Pů jistě ne, ten na to nemá dost Filipa. Chytili jsem ho já? Počkej, to se dozvíš z vyprávění. Kryštůfek Robin přikývl. Já si to pamatuju, řekl, ale Pů si to nepamatuje, tak by to chtěl zase slyšet. To potom bude opravdický příběh a nejenom vzpomínání. To jistě, řekl jsem. Kryštůfek Robin si zhluboka povzdechl, sebral medvěda za nohu a táhl chudáčka Půa za sebou ke dveřím. U dveří se obrátil a řekl. Přijdeš se podívat, jak se koupu? Možná, řekl jsem. Neublížil jsem mu, když jsem ho střelil, že ne? Ani dost málo. Přikývl a vyšel ze dveří a za chvíli jsem slyšel, jak jde medvídek Pů za ním po schodech. Bum, bum, bum.